Čest Pardálové. Máme za sebou další kolo soutěže o 50 000 korun v Pardálově výběhu a odhodlání ze soutěžících přímo Čišelo. S taktikou zastrašit soupeře pokřikem a vyhrát nastoupil tým Bezva Úči. A bez zbytku se jim to podařilo. Ostatním týmům se strachy rozklepaly kolena, ruce i záda. A která překážka potrápila soutěžící nejvíc? Ten začátek byl takový krušnej pro nás, no. Dal bych menší láhev, tohle je moc velká, ten litr. Jsem na sebe hrdý, když jsem to nedal. V lahváči, no. Normálně nám problém nedělá a tady teda jsme se nepoprali ani ze ním. Tak zpátky k lahvím a trénovat, přátelé. I když to nejdřív vypadalo, že holky znají tarzaní skok jenom z knížek, pak se do toho položili a právě u lahve se mohli na oplátku škodolibě smát svým mužským soupeřům. Žádné rekordy se tedy tentokrát netrhaly a vítězství si odváží partička Bezva Úči. A už si prousí zuby na finále soutěže o 50 000 korun. A vy si bruste zuby na příští kolo, které vypukne zase v sobotu.